Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 35, 26, 51, 12, 28, 61, 18, 73, 65, 55, 20, 71, 52, 38, 5, 16, 32, 67, 60 a číslo 36. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 0, 8, 6, 2 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.